Maro, Maro, má narozeniny. Nevyšla. A tady máš pro mě ode mě dárek. Počkej, baba. Počkej, doufám, že se užiješ. Je to láskavá slečna. Láskavá slečna, chytí z toho a ukáž to tady. Je strašně milá, je to Asiatka a má vypraší vajíčko. A vypraší vajíčko. Ani rytě neporve, ne? Bude si jí povykládat a je strašně milá. Uj, kurva. Počkej, ne, počkej, pičo. A ukáž to. Ukáž to. Ale to bude nějaká azijská děvka. A nebude. Počkej, ticho. Budeš šukat dneska? Ne, jsi já ti ona fouknu, ona má vybrační vajíčko. Ona má vybrační vajíčko, ti to ukážu. Já ti přidám bodu. Dobrý. Já si to vybrační vajíčko. Tady se. Tady máš do říky. Tady máš teda hezky, ty pravda. Tady máš tam právo. Vybrační vajíčko. Český, vole, jo. Hej, Maro, ale prosím tě. Ty pičku si nemáš dobrý od pivo, jo. Tady máš na tu pánu, jak máš mrdat. Ale tady máš tu pánu až s vláskama, ty ještě. Narveš to peru, tak ty ciziny malé. Je to dobré. Ale, a ne, že ji dneska pichneš, ty chůru. Jinak. Tady máš ten dárek, pičo. Podíš si ho. Ale doufám, že mě taky pozdě na mrdaču. Sex ved, sex byl Maru vždycky sen. Já to točím. Ale gumu si brát nemusíš, ona neolitě. Ale je z gumy. Radek, vem to tam, to je pod tím svetrem, to je. Ukaž nám Darek na kameru. Ukaž, co to je. Mikina! Darek bude vypadat luxusně! Dalo lítky! Ukaž to, Maru, vole! Maru, ukaž to, nebuď chovat, já jsem to neviděl, ukaž to znovu. Tam je ještě výpka do posilovny, protože se do toho nevlede. Tak doufám, že to bude na lolitky dobré.